Ahoj přátelé, vítejte u dalšího videa na kanálu Pěstitelka Tvořilek a dneska tady mám novou motorovou pilu od značky Filmen a jenom předem upozorňuji, nejedná se o žádnou spolupráci, maximálně spolupráce s mým tatínkem, kde jsme zakoupili tuhletu pilu společně. A ukážeme si, jak jsem s touhletou pilou spokojený, už jsem ji tady zkoušel, tak řeknu svůj názor. Já nebudu ukazovat, jak to tady vybaluju, montuju, dávám řetěz, lištu a takovéhle věci. Jo, to většinou všichni asi sami víte. Jenom řeknu, co máte v balení, tak automaticky lišta, řetěz, motorová pila, plus nějaké malé příslušenství, klíč na vlastně odšroubování těch šroubů, plus na svíčku a plochý šroubovák. Jo, to je většinou takový ten základ, co k tomu dostanete. Potom k tomu ještě je malinký šroubováček, pak naštelování motorové pily a takovej pilník na broušení řetězu. Jo, opravdu fakt jako základní ten pilník. A samozřejmě tato nádobka. K té nádobce je úplně za mě k ničemu, nepoužitelná. Nejde zavřít, protože je to celý tady prostě šišatý, skroucený, takže tohle je prostě na vyhození. Radši, kdyby výrobce místo tohohle dal třeba pořádný pilník na ten řetěz. To bych radši uvítal, než takovouhle nějakou nádobku. Jo, to si můžete namíchat třeba, řeknu, v hrníčku. Takže tohle to k ničemu. Dál prostě futrál na lištu. Jediný co, tak mě trošku vadí, že ten futrál nebo kryt tak vůbec nedrží. Co se týče pily, tak pila má 2,9 kW a 65 kubických centimetrů. Má nějakých 8,5 tisíce otáček. Myslím si, že některé ty pily mají daleko víc těch otáček, že mají třeba kolem 10 až 12 tisíc otáček. Tahle má jenom 8,5, aspoň to píše výrobce. Co se týká zpracování, tak pevný plást. Jediný, co já bych třeba už uvítal u motorovky, která je vlastně jakoby nejvyšší řada od toho Filmenu, tak by mohlo být odpružený tomadlo. Ono jakoby trochu je odpružený, ale nevím, jestli tady pod těma šroubama jsou třeba nějaký silné bloky, nekoukal jsem, nevím, jo, co mám třeba tu starou motorovku, tak to má taky. Jediný, co se pak změnilo, tak už tady máme klasický kolívkový tlačítko na vypínání a zapínání, sytič zůstal téměř stejný a jediný, co se nám změnilo, tak je kryt, kde už je i jiný filtr. Délka té lišty je 450 mm. Já jsem chtěl s delší lištou, když tady zase budu řezat nějaký větší průměry. Mám tady třeba ještě průměry kolem těch 40, možná i 50, tak aby se mi to líp řezalo, abych to nemusel řezat tu 40 lištou. Jo, těch 5 cm si myslím, že bude znát. Tady je taková změna, tak napínání řetězu. Já u té starší mám napínání řetězu z boku, tady je i vlastně otvor, ale tady ta pila má štelování zepředu. Já nevím, jestli je to jakoby lepší nebo horší. Z mýho pohledu si myslím, že je to nejlepší tady z toho boku. Jo, ne zepředu, ale z boku, protože když jsem napínal řetěz, tak já vlastně jsem používal tady ten klíč a já nejsem schopný ten klíč mít takhle rovně. Když budete otáčet, tak vlastně tady ta strana vám bude vadit a musíte to mít vyhnutý. A podle mě bude trpět prvně ten šroubek. Takže je to spíš nepohodlný. Jo, ale to se mi třeba na tom moc nelíbí, že to dali dopředu, když se to všude u těch motorovek dává z boku. Někteří to tak mají. Ale musíme to brát tak, že to není žádná profesionální pila, ale je to prostě hobby pila. Zkusíme si nějaký řezání a potom na konci videa, jestli bych tu pilu doporučil, a nebo radši si ji třeba vyhnout.
Tak si shrneme teď tu motorovou pilu. Jediný co, takže váží 66 kg, tak na ty ruce je o něco těžší, než mám ten starší model, ale dá se to. Jediný, co mě trošku mrzí, že není odpružený to madlo, že to nemá ty pružiny, ale bude to mít nejspíš nějaký silent bloky, takže trošku v těch rukách je to cítit. Co se týká lišty, tak 450 mm a si myslím, že je velice dobrý, když fakt řežete nějaký větší průměry. Já občas tady nějaký mívám, tak ta lišta se mi docela i hodí. Co se týká výkonu, za mě úplně v pohodě, 2,9 kW, řeže, nedusí se to. Jediný, co se mi trošku na té motorové pili nelíbí, tak štelování nebo napínání řetězů, že ze přední strany a není to z toho boku. A druhá věc je hlučnost. Jelikož to teda samozřejmě má vysoký obsah, tak je to dost hlučný. Kolem dokola dřevník, takže se tady vlastně ten zvuk odráží a fakt je to nepříjemný na ty uši. Docela mě to rve. Jo, rve to uši. Takže určitě sluchátka a samozřejmě ochranný brýle a takový, to bychom tady měli. Máte tady dokonce samolepku a máte to i napsané v manuálu. Co se mi líbí, tak je opravdu, že můžu mít tady sebou ten klíč, nemusím to mít nikde po kapsách, krásně se to dá prostě vyndat a potom si to tam jenom zacvaknete. Jo, jde to trošku stuha, ale ono se to potom opotřebuje, tak to pak bude líp. To se mi na tom líbí. Jediný škoda, že tam nemůže být ještě třeba takový nějaký prostor pro ten šroubováček a bylo by to úplně skvělý, že by se to nářadí dalo tady třeba nějaký schovat. Co se týká spotřeby paliva, jelikož je to velký obsah a má to 29 kW, tak je to žroutík. Já už jsem tady, jak jsem tady už něco testoval a řezal, tak ta nádržka docela ubývá rychle. Docela mě mrzí, že tady není to průhledítko a nevím, kolik tam ještě je paliva v nádrži. U toho staršího modelu to mám a když ji mám položenou, tak aspoň vidím, že už mám čtvrtku paliva. Takhle se musíte spolehnout na to, že vám ta pila půjde do otáček a pak vám bude padat ty otáčky, tak už bude náznak toho, že budete mít málo benzínu v nádrži. Co se týká mazání oleje, tak za mě úplně v pohodě, tam k tomu nic nemám. Vodící kolečko na liště budete muset občas namazat. Nevím, jak je to s kvalitou lišty, já jsem používal lištu od Oregonu a i řetězy. Tak určitě si pořídím potom lištu Oregon a i řetěz a uvidím, po jaký době se třeba zašpiní ten filtr. Teď to budu nějakým způsobem testovat, budu ji hodně používat a chtěl bych ji vzít třeba i do lesa a pokácet s ní třeba nějaký strom. Uvidím. Kdyby se třeba stalo něco s motoropilou, tak vám určitě natočím video a pak bych vám chtěl třeba natočit video po roce používání, jestli jsem s tím dál spokojený, anebo mě to například nějakým způsobem třeba něco štve. Jo, že přestalo něco fungovat nebo tak. Ano, můžu doporučit pilu, ale počítejte s tím, že to není profesionální pila, že je to hobby pila. Takže na takovýto domácí řezání, třeba jako mám já tady dřevo, tak úplně v pohodě. Já myslím, že z tohohle videa je to všechno. Můžete mi napsat do komentářů, jestli máte tady tu pilu od této značky, nebo třeba nějakou jinačí, třeba tu střední, anebo tu slabou. Dejte mi vědět, jak jste s ní spokojení. Vaše názory samozřejmě mě zajímají, tak napište mi komentář. Takže zase někdy u dalšího videa, ať se vám daří a mějte se krásně. Čau.